Takže zdravím všechny, tady opět Biron a vítám vás u takového mimořádného videa tady z Vltelska s tím, že se taky jednou podíváme na nově přidaný update krátce po té, co byl na server uveden a ne až s měsíčním zpožděním. Konkrétně půjde o tuning srazy, které se momentálně na serveru konají každý den ve 20 hodin, s tím, že o víkendu dokonce je druhý tuning sraz i ve 14 hodin. Takže skáká dobře, se jedná o tuning srazy, které vlastně pořádá samotný server. Jde o to, že tady ta akce jako je dlouhodobě na serveru oblíbená, přece jen to vždycky jakoby pořádali samotní hráči a z toho důvodu prostě se hlavní manažer NICE rozhodl tuto feature přidat jakože oficiálně, že to prostě bude konané přímo samotným serverem. A ukážeme si teda, jak to funguje, s tím, že teda vždycky ta lokace je náhodná a je na mapě označena takovou jakože fialovou zónou. V tomto případě se tuning sraz koná v oblasti The Visage, každopádně já to tady nějak nemůžu nalézt v tom Las Venturas a Visage, že jo, je oblast Las Venturas, aspoň teda doufám. Počkej. The Visage, no to by mělo být někde tady, ne? Někde. No nevadí, prostě se už se tam pomaličku vydáme, jinak taky jsem si řekl, že toto video zahájím u zase mého dalšího nově zakoupeného domu. Jo, to je naprosto překvapivé, Biron si koupil další dům, tak tentokrát tady v oblasti Ganton, je to opravdu krásná lokalita. Navíc ještě kousek od Grove Street, takže jsem opravdu velice hrdý, že se mi podařilo tento dům ukořistit. A už se nám to tady píše upozornění, že v The Visage začne za 5 minut tuning sraz, jo? Ono se tam jakoby napíše vždycky upozornění jakoby v těch 20 hodin, že prostě jakoby to je to první upozornění, že se to prostě bude konat za 10 minut. A potom prostě hráči mají 10 minut na to, aby se tam prostě dostavili se svým vozidlem a následně prostě mají možnost se zúčastnit, jo? Prostě každý hráč si může přivést sebou jenom jedno vozidlo. Ono taky, když si jich přivezete více, tak je to spíš pro vás kontraproduktivní, to si ještě vysvětlím, jak to vlastně funguje, to hodnocení a tak podobně. Každopádně teda už jedeme do toho Las Venturaska, když je to prostě The Visage, tak na tom něco určitě bude. Podíváme se, jestli tam už teďka ta zóna nějak nezjevila, protože furt tam, já tam furt nevidím, no tak. Každopádně doufejme, že tam fakt jedeme správně, přece jen už to začíná, tyjo, za 4 minuty, měli bychom každopádně máknout. A řekl jsem si teda, že já se v tomto případě zúčastním tady svým Staffordem. Je pravda, že ono těch tuning srazů se konalo několik, je to asi tak 3 dny, co tady ta feature byla nově přidaná. A já se to jakoby snažím střídat, jo, jsou tam hráči, kteří prostě vždycky na ty tuning srazy jezdí s jedním a tím samým vozidlem. A já si právě říkám, že když mám takový ohromný car park, že mám prostě takových vozidel barvy 155, po případě 163, tak jsem si řekl, že prostě na každý tuning sraz, abych byl originální, tak vždycky přitáhnu nějaké nové vozidlo, aby zkrátka dobře to nebylo, aby jsem se prostě neznechutil těm hráčům, víte co. A zatím jsem měl docela kliku, ukážeme si potom ještě ty mé statistiky, jak to mám zatím s těma tuning srazama. Zatím jsem měl docela velkou úspěšnost, takový jako velký win rate. Hele, už tam vidím, hele, už tam jako vyskytuje na tom místě více do hráčů, takže předpokládám, že už by to mělo normálně fungovat, takže prostě tam prostě pojedeme po radaru na místo, kde se prostě těch hráčů nachází nejvíce a tam se to bude konat, no. Tak každopádně už se to koná za 3 minuty. Takže řekl bych, že to bude tak akorát časově, ale ta zóna tam prostě furt není, to je zajímavý. To teda nechápu, jako jestli je to chyba jakoby na mé straně, nebo jestli je to chyba, kterou jako vidí ostatní také. Každopádně zrovna okolností by tam prostě měla být ta fialová zóna, že jo? Aby to právě šlo poznat, no každopádně to funguje, nevadí, neřešíme, takže už se nám to tady i píše, že start za necelý 3 minuty a musíme tam teda nějak vyjet, jak se tam teda dostaneme, WTF. To jako asi tady musíme najít do této garáže a potom tam jakoby vyjet nahoru, no a ježiš, to mi vlastně nedošlo, že on je vlastně problém, budeme si muset vypnout, že jo, SFX, protože na těch tuning srazy právě hraje taková ta hudba, jakou můžete znát z těch lowriderských soutěží, takže to je prostě copyrightovaná hudba, tím pádem teďka bude prostě zvuk vypnutý, abych tam prostě neměl problémy, víte co, s copyrightem. Hele, takže tam teda, jak se tam teda dostaneme, asi tady bych možná zkusil vyjet. A nebo ne, je to ještě o kousek dál, no, tak to je skvělý, no. Počkej, takže jak se tam teda dostane, takže tady to objedem, jakože. A tady jako vyjet nahoru, aha, tak to je zajímavé, dobrý, tak nebudu muset využívat speciální pravomoc. A zdravíme tady Fannyho, Fanny dokonce, předpokládám, že ten taky natáčí video, tak zdravíme mu, zdravíme případně do videa. Takže počkej, hele, tady si to parknem, už koukám, že už je tady docela vysoká účast, takže řekl bych, já vlastně tady docela asi překvážím, co, možná bych to měl asi trošku přeparkovat. Abych jako tady nezacláněl nově přijíždějícím, takže počkejte. Já to tady zkusím trošičku, ježíš, ono mi to, počkej, já tady zkusím, jo, to je jakoby bug sampu, myslím, no, že ono, normálně na tom Staffordu mám zakoupenou nezničitelnou karoserii, každopádně ono občas se stane, že prostě nabouráte ty zadní dveře a musíte potom nabourat paradoxně po druhý, aby se to spravilo zase, jo, takže prostě perfektní, no, tak já bych řekl, že to asi někde tady parknu, tady asi nikomu jako nekazím
Vjezdu, no, řekl bych, že tady asi je to ideální. Prostě jako ideální je zaparkovat na nějaký místo, kde prostě nepřekážíte ostatním, protože přece ještě může přijet nějaká další skupina hráčů na poslední chvíli. Ale vidíte, jo, že prostě jako ta účast je docela vysoká. Tady je právě ještě máte vždycky možnost si opravit vozidlo. Takže počkej, ukážeme si to. Já tady ještě zase na chvilku si naskočím do toho mého Staffordu a ukážeme si to, jak to funguje. Takže prostě když si potřebujete opravit vozidlo, tak tady máte možnost, tady prostě najdete, tady potom dáte jakože buď kapslok nebo háčko, ježiš, co tady týpek zkouší nasedat, ty vole, doufám, že nenasedne, protože to mám zamčený. No, každopádně teda, dobrý, už jsme se to opravili, takže takhle funguje, můžete si prostě tady nechat opravit vozidlo. A teďka teda, počkej, jak to tam funguje, je tam vůbec ještě volný místo, nebo, jo, tak tady vidím volný místo, tak to tady zkusíme zavořit. Nějakýmu hráčovi, který tady měl určitě vozidlo, tak mu to obsadíme, nedá se nic dělat. Každopádně start už za 20 vteřin a jde teda o to, že prostě, vždycky prostě přijdete do této zóny, kde prostě hraje tady ta hudba, jsou tady NPCčka, můžete se tady určitě taky ještě objednat nějaký pivko někde, počkej, kde pak to je, někde, já to tady potom ještě prozkoumám ty NPCčka, každopádně prostě tady, jo, tady je pivko, tak nemusíte si objednat, prostě se můžete napít, ty úplně zdarma, a už to teda začíná, jo, takže potom, co jsem tady, prostě přijedou všichni hráči, a začne teda teďka ta hodnotící fáze, která potom máte možnost prostě takhle chodit k jednotlivým hráčům a prostě jako podle toho, jak se vám to vozidlo líbí, tak ohodnotit. Mimochodem, já se podívám, jestli mám boost. Jo, ještě jakž takž mám, takže ho využijeme, dokud ho ještě máme. Hele, tohle to je Fannyho vozidlo, tak mu teda dáme. Počkej, toto vozidlo nemá žádného majitele. What the fuck? Fanny, ty vole, ty to nevlastníš, ty to někde ukrad, ty vole, přiznej se, ty vole. No, nevadí, no, tak teda. Hele, já si většinou to dělám tak, že prostě hodnotím všechny pozitivně, zvlášť když teďka natáčím, tak určitě nikoho nebudu hodnotit negativně, víte co? Takže já to tady prostě všem ohodnotím pozitivně. Normálně, ale každopádně jako já třeba jako nedám často jakoby kladný hodnocení vozidlům, který jsou jakoby fakt jako hodně laciný, jo, jakože to prostě je jako jenom stunírny, jako třeba právě to Fannyho vozidlo, jako neber si to špatně Fanny, ale prostě nemám rád tyhle ty vozidla, prostě je to jakoby jako nevím, laciný a nezajímavý, no. Vždycky dál nějaký jako kladný hodnocení, tak jsou to právě jako ty drahý specky, ty jako třeba tady Extreme Killer, no to je jasný, že tady přijede ty vole se svým nejcennějším vozidlem, buky, jestli to není nejcennější vozidlo na serveru, double specka, že jo. A to prodává ty vole ani nevím za kolik, za nějaký 5 miliard, co jsem slyšel, což je úplně šílený, že jo, to ani mu nikdo nikdy nedá. Protože tady můžete mít maximálně u sebe nějak 4 miliardy. To je prostě pecka, no, takže teda dobrý, koukám prostě, že konkurence je velká, předpokládám teda, že se vám nepodaří vyhrát, i přesto, že teda, jako, přivezl jsem jako své oblíbené vozidlo, jako ten Stafford si myslím, jako, že je docela pěkný auto. Ale jako jde o to se prostě zúčastnit a nenutně vyhrát, víte co, navíc já jsem vyhrál už hodněkrát. Potom ještě ukážu, jak to teda funguje v těch statistikách. Musím to právě ukázat, protože tam je docela jeden zajímavý bug, takže to právě i pro najíce, pokud se na tohle video díváš, tak abys potom věděl, co opravit. Tady to vozidlo nemá majitele, jo, aha, dobře. Tak prostě přijdete k tomu vozidlu, potom za chvilku se vám tam hodí ten infobox a podle toho prostě, jestli se vám líbí, tak prostě dáte buď Y, jakože kladný hodnocení, anebo N, jako negativní hodnocení, no. Takže prostě takhle to funguje. No a já všem prostě dám pozitivní, že jo. No, tady je další double specka červená, ale ta vím, že není tak vzácná, no, protože tady to jako padalo, myslím, že na Vánoce, no. Takže právě proto to není tak vzácný, tak hele, počkej, už jsme ohodnotili tornádo a je to prostě i užitečný jako v tom, že vy si takhle můžete nafarmit dobře XPčka a RPčka, jo, ještě stále mám ten boost. Takže o víkendu je to úplně ideální, kdy vlastně kdy jsou ještě ty double bonusy, že jo, jako na ty XPčka a RPčka, takže prostě doporučuji určitě chodit na tuning srazy a prostě hodnotit, ať prostě nafarmíte ty XPčka a RPčka, dokud můžete. Takže dobrý, jo, tady vidíte, jo, příklad, jo, tady Esso Rimmer si přinesl dvě vozidla, jo. A teďka je ten problém, jo, že vy vlastně můžete každému hráči ohodnotit jenom jedno vozidlo, jo, je to takhle ošéfený, takže ve výsledku se může stát, že některý mu ohodnotili tohle, a ve výsledku potom bude mít za obě ty vozidla málo bodů a potom prostě nevyhraje, jo, takže prostě proto se nevyplatí jakoby jezdit na tyhle tuning srazy s více vozidly. Chápu, že někteří hráči jsou vypočítaví a chtěli by jako si tím zvýšit pravděpodobnost, ale právě že tím udělají pravý opak. Každopádně počkej, rychle to tam musím naflákat, ještě teda zbývá nějaká ta minutka a půl. Počkej, zase se to přeskočil, musím se soustředit, tak a to nepřeskočíme, tak a jde se dál hodnotit, dokud ještě můžem, protože farmíme, všem dáme Y, takže Buffalo, teďka Police Ranger, zobraz se infoboxy, tak občas musíte chvilku počkat, prostě než se vám ten infobox zobrazí, taky doufám, že mi to nekrešne těsně před koncem, to se mi to už taky párkrát stalo. Že mi to jakoby krešlo těsně před koncem a to je opravdu samozřejmě velice nepříjemné, když vám to krešne. Každopádně nemusíte mít obavy, já jsem to právě tím vlastně otestoval, že to je vlastně crashu vzdorný, jo, že v podstatě vlastně vy když dostanete ty body, tak i když vám potom tak hra crashne a to vozidlo sám i dejme tomu respawnuje, tak prostě o ty body už nepřijdete, víte co, takže nemusíte mít takovou obavy, že když by vám crashla hra, takže by se vám to jako nějak podělalo, no, že prostě o ty body, které jste získali, nepřijdete, takže můžete být v klidu. Aha, počkej. Jak je možný, že má na vozidle jakoby text organizace,
Když prostě to snad nikdy nešlo, ne, přidat na vozidlo, jako nějaký jako vaše. Jako samozřejmě, že když prostě jako vykonáváte jako CEO joby, tak prostě na, jako na těch vozidlech ty texty těch organizací jsou, ale prostě jako na svojí vlastní vozidlo by to nemělo jít dát, ne, tak jako proto se divím, jakože ohodnotili jste, no jasný ty vole, jak to, že to teda má, jak to, že tam má text Dragons, to mi, vysvětlete mi to ty vole. No tak dobrý, takže počkej, o tohle jsme už ohodnotili, jo, to jsme už taky ohodnotili. Říkám si, jestli ještě někdo nově přijel. Jo, tady ten ještě, jo, Tesák přijel nově. Tak mu taky dáme Y-onek. A teďka teda nebudeme si nasedávat do vozidla. A počkej, já si teďka na chvilku otevřu chat, jo, ať se vám ukáže to vyhlášení. Takže počkej, už to bude. A neumístili jsme se, no, nedá se nic dělat, každopádně, jo, vždycky tam prostě v chatu vyběhne vyhlášení s tím, že teda koukám, že všichni docela málo bodů, jo. To mi přijde, že tady někdo, nebo jako nejenom někdo, ale řekl bych, že docela dost hráčů to tady vyloženě jako bojkotuje, že tady dá hodně hráčům jenom samý negativní body, protože jinak si nedovedu představit, že prostě vítěz měl jenom 12 bodů, teď to je hrozně málo, ne? No nevadí, no, každopádně teda, jsme to už ukázali, takže to by bylo teda k Tuning Srazu, jde o to, že prostě ty výhry jsou 5 milionů pro první místo, 2,5 milionu pro druhý, pro třetí, myslím, že milion a potom jako je to ještě 500 tisíc za čtvrtý a za pátý a potom už je to 250 tisíc, nebo možná už je to 250 tisíc jakoby od toho čtvrtého místa vlastně, jo. Já jsem jednou vlastně vyhrál pátý místo a měl jsem taky jenom 250 tisíc, takže takhle nějak jsou ty výhry. Nápověda zatím k Tuning Srazům není, takže když dáme lomeno help, tak tady zatím prostě nenajdete sekci Tuning Srazy, takže možná by to chtělo přidat a teďka teda ano, ty jsme to teda ukázali. A ukážeme si hlavně ty statistiky, jo, to se opravdu nejsi pobavíš, jo, až tohle uvidíš, jako, protože i přesto, že teda, jak jsem se na to ptal, tak jsem asi jediný, kdo tady ten bug má, jiný hráči prostě by s tím takovýhle problém mít neměli, ale já prostě zase musím být speciální, a každopádně už vám to teda jdu ukázat, jo, takže dáme lomeno S, a tady když si dáte minihra eventy, a tady se proklikáte na poslední stránku, kde jsou právě ty Tuning Srazy, tak to tady čekujte, jo, Tuning Srazu zúčastněno, 1423, tak jako řekl bych, že jestli bude nějaká topka časem, tak řekl bych, že tady tu topku už docela s velkým náskokem vlastním. Jinak teda ale vidíte, jo, výher v Tuning Srazu vyhráno, takže prostě jako reálně jsem se těch Tuning Srazů zúčastnil asi 7 a vyhrál jsem teda ve 4, s tím, že teda tady ještě máte statistiku peněz v Tuning Srazu vyhráno, takže celkově teda jsem už vyhrál 8 milionů a nejvyšší počet bodů na Tuning Srazu 13, jo. Každopádně docela lituju, že se mi tam nezapočítal, myslím, že v jednom Tuning Srazu jsem se dostal 30 bodů. A to je jako fakt škoda, že se to asi ještě neevidovalo. No takže bohužel Stafford moc nezabodoval, to mě docela mrzí. Zrovna jako na svůj Stafford jsem docela hrdý a zatím jsem teda s ním na Tuning Srazu nebyl. Je zajímavý, že zrovna vozidlo, o kterého bych to nečekal, konkrétně Solar, já vám ukážu, jo. Ukážu vám vozidlo, se kterým jsem opravdu vyhrál vyloženě první místo, jo. To bylo prostě výhra 5 milionů. A ukážu vám, s jakým vozidlem jsem to vyhrál. A to jsem zrovna tohleto vozidlo nečekal, jakože tohleto by jako mohlo vyhrát první místo. Jo, takže podívejte se na tohle, jo. A s tady tím vozidlem si představte, že jsem vyhrál první místo, jo. Já nechápu jako za co, ale každopádně jako děkuju vám, ale fakt doteď nekápu jako proč zrovna za tohle vozidlo, no to jsem jako nepochopil. A ještě vám ukážu teda samozřejmě ano, vozidlo, na který jsem samozřejmě hrozně hrdej. S tím jako nebylo zas tak překvapivé, že jsem se umístil na druhém místě. A to je ten, to je to LVPD 163, počkej, tak kde pak ho máme. A doma uvažuju, že s tady tím vozidlem se asi budu účastnit častěji. No to je prostě krása ty vole, úplně moje nejcennější vozidlo, nejkrásnější. Takže s tady tím vozidlem se asi budu účastnit Tuning Srazu častěji. Takže dobrý, to jsme si teda ukázali, jak to teda funguje s Tuning Srazama, přemýšlím, jestli ještě něco říct. Jo, teda Tuning Sraz, jak jsem říkal, každý den ve 20 hodin, s tím, že o víkendech ještě ve 14 hodin navíc. Takže ano, prostě o víkendu jsou dva Tuning Srazy přímo od serveru. A taky stojí za zmínku to, že administrátoři můžou občas založit svůj vlastní Tuning Sraz, ale musí ho zaplatit vyloženě ze svého. A to už je teda asi všechno pro tohle mimořádné video, uznám, že bylo trošku kratší, než je u mě zvykem, každopádně snad nevadí. Doufám, že pro vás toto video bylo aspoň trošku užitečné, pokud ano, tak nezapomeňte dát like, nahodit odběr, video sdílet. No a tedy prozatím čau.